Tady to uklízíme. Dobře, uklízíte, ale co chystáte? No, jak co bychom chystali? No teď uklízíme dvůr přece. Tak ho uklízejte, no. Já si ho hned jdu vypočít. No tak, jako ale... Přece nemáte jako důvod si to vpotit. No a proč ne? Já si můžu vypočít to vtůr. My tady máme metr. No. A tady nám to normálně nezahazujete. No. Tam je studňa společná. No. Studňa, kterou jste zabetonovali. Nezabetonovali. No, tak to se ukáže. No, to se klidně může ukázat, ale... Ale já chci jenom říct, no. Klidně se živte tím, že si tady otevřete vlastně nějaký podnik. V žádném případě. Nikdy. Opodí vám to nedovolí. Nedovolí, věřte tomu. Vyloženě vyhozené peníze a stejně krásně to uvidí. Dobře, ale... Vy nevíte, co to je demokracie. Demokracie je demokracie. A vy si myslíte, že jsme tady nějaký v Rusku, nebo já nevím, v Praze, nebo že... No, to neexistuje. Já nevím, tak ono zase pozval tady na ty termíny. Ne, no, však uvidíte. Jednak, to jsou další věci. Moja teta se na to taky dívá jinak. Máš velice zúžený pohled. Navíc. Aby prosperovali tři lidi, aby nespávalo celé okolí a podobně. No. Na to zapomeň. Já jsem vám to říkal už několik. Na celou. Ne, já to ještě říkám.